Zdravím. Já vás všechny moc vítám a jak už bylo řečeno, tak jsme v nové sérii, už jsme to odstartovali minulý týden, odstartoval to Michal a celá ta série má název Faktor změny. A mluvíme o Duchu svatým. Michal minule mluvil na téma Faktor transformace a dal tam hodně silně teologický základ pro to, kým Duch svatý je. A vůbec takový vysvětlení trojjediného křesťanského Boha. Já se do toho úplně nebudu pouštět tolik, ale aj tak, pro ty z vás, kteří jste to neslyšeli, tak položím takový krátký rychlo základ, který tam nastřílím, aby jsme s nějakým základem začali. Ale ještě předtím chci říct jednu věc, která se věnuje trošičku něčemu jinému. Já mám strašně rád samotnou, když to možná o tom nemluvím tak často, ale mám rád logiku. Věřím, že Pán Bůh je logický a potřebujeme si nad spoustu věcí logicky přijít, pochopit Pána Boha v některých věcech. A je to super, je to důležitý. Mám rád víru, kterou si zpochybňuji sám sobě, protože nechci jenom věřit, protože je to napsaný někde, ale já si to potřebuju zpochybnit. Proč tomu vlastně věřím? Je to tak, naučili mě to v dětství, nebo je to něco, co je mýho? A jsem rád za to, že zdravý křesťanství je křesťanství, který je potřeba si zpochybňovat. Protože nechceme, aby lidi, kteří jsou věřící, dělají jenom to, co se jim řekne, ale nechápou proč. Není to jejich, ale je to, hele, tady se to dělá, tradice říká, tak pojďme. Tohle není křesťanství. Tohle není vztah s Pánem Bohem. A já mám strašně rád logiku, ale jenom logikou Pána Boha nepochopíme. Protože Pán Bůh, tak jak je představený v Biblii, jak křesťanský Bůh, je nadpřirozený. Je super, že dokážeme pochopit fyzikální zákony, ale tak, jak je popsaný Pán Bůh, tak Bůh je ten, který stvořil fyzikální zákony a stojí za tím. Já věřím tomu, že to, jak je udělaná sluneční soustava a ta gravitace každé planety a tady tohle, kdyby tam byly malinká desetinný číslo v té gravitaci na různých planety jiný, tak se to všechno zroutí do sebe. A já prostě jednoduše věřím, a pro mě jednodušší, věřit tomu, že zatím stojí někdo, pro mě konkrétně, pro nás konkrétně, Bůh. Logika je super a je potřeba, kritické myšlení je potřeba v křesťanství, ale neobsáhne a nemůže popsat celého Boha. Protože logikou se zaseknu na to, že je logický, že člověk ve verlibě 3 dny nepřežije. Co? Doufám, že se shodneme tady na to všichni. Že je logický, že když uvidím slepýho člověka, flusnu do bláta, udám z toho blato a prostě mu to vetřu do očí. A řeknu mu, buď jsi zdravej, běž si to umít, tak kvůli tomu blatu bude uzdravený. To je kravina. Logicky to je totální blbost. Zrovna v ten moment. Přesto tady tyhle příběhy jsou v Bibli a jsou logicky nevysvětlitelný a když jdeme logikou na Pána Boha, tak stejně skončíme na otázce, tak je Bůh Bohem nebo není? Je Bůh nad logikou? Je Bůh někdo, kterýho nedokážu celkově logicky pochopit? My bychom chtěli logiku, jenom někdy často, nebo někteří z nás bychom chtěli logiku. Logika nám dává pochopení totiž. A je jednodušší jít za věcma, který chápem. Je to příjemnější, co si budem říkat? Nadpřirozenost nám pochopení nedává. Nadpřirozenost nás vede do důvěry, která není postavená na logice. Protože já jsem člověk, který chápe fyzikální zákony, chápu vteřiny, chápu den a noc, ale věřím, že nad tím vším je Bůh. Pro mě není problém důvěřovat tomu, že Jonáš přežil 3 dny ve velerybě. Ne kvůli logice, ale kvůli tomu, že věřím, že Bůh je Bohem. Tahle série celá, tady na tenhle měsíc, je série, která se nekouká na Boha a nepopisuje Boha logikou, ale kouká se na tu nadpřirozenou část Boha, kterou Bůh přináší a kterou je taky. A jenom to chci říct, že si uvědomuju, že někdy prostě logika má svoje hranice. A tahle série, logika tam hodně se zastavuje v téhle sérii. Duch svatý je nadpřirozený.
tohle chci, aby jsme věděli a s tímhle to téma odstartovali. Já vám řeknu ještě základní věci o Duchu svatým, jenom to hodně nastřílím pro ty z vás, kteří jste tady nebyli minulou neděli. Křesťanský Bůh je představen jako trojjediný Bůh. Funguje vztahově mezi sebou, ale je v naprosté jednotě a je tam Bůh Otec, který stojí za tím vším stvoření. Je to ten, který plánuje, ten, který tvoří. Potom je tam Syn Ježíš Kristus, který byl poslán, když jsme to jako my lidi spackali, tak byl poslán, aby vyřešil to, co my nedokážeme vyřešit. Do nebe se nedostaneme totiž kvůli tomu, že jsme dobří lidi. Tohle Bible nikdy není napsaný, ale kvůli tomu, že jsme dokonalí lidi. Proto byl poslaný Ježíš Kristus, jediný syn, aby umřel za mě a žil dokonalý život. A ten soud, který jsme si zasloužili já, tak bere on. Potom, co byl zkříšený z mrtvých, když po ukřižování, tak vysvětloval učedníkům, hele, budu muset odejít a je to dobře, že odejdu, protože vám bude poslaný přímluvce Duch svatý, který bude s každým z vás. Já jsem uzamčený v tomhle lidském těle jako Bůh a abych se s každým z vás setkal, tak na to sorry, nemám čas, i když bych strašně rád chtěl. Proto bude lepší, když odejdu a bude vám poslaný Duch svatý. A Pane Ježíš odchází pryč, učeníci ho vidí odcházet a potom po nějakým čase, který uplyne, je seslaný Duch svatý na tuhle zem. A my už žijeme v momentě, kdy Duch svatý, Duch Boží, může působit v každým z nás nadpřirozeným způsobem v té plnosti, kým Bůh je. A někdy je to těžký vzít. Komu je Duch svatý dán? Skutky 5. kapitola 32. verš. My jsme svědky těchto věcí a rovněž tak Duch svatý, jehož Bůh udělil těm, kdo ho poslouchají. To slovo poslouchají, kdo poslouchají Boha nebo Ducha svatýho, tak jiný překlad nebo synonymum v tom originále by bylo následují, nebo se mu podobají, podobají se. A těmhle lidem, následovníkům, ti, kteří následují Boha, tak je dán Duch svatý. To ale neznamená, že člověk, který nenásleduje Pána Boha, si Ducha svatýho nemůže zažít. Duch svatý působí v různýma způsobama, v různých lidech a není zavřený do krabičky, až budeš křesťan, tak se ti můžu zjevit nadpřirozeným způsobem jako Bůh. Ne. Až budeš následovník Ježíše Krista, tak budu v tobě danej, a budu Bůh v tobě, budu Bohem v tobě, do té doby se ti ale budu zjevovat a dávat se ti poznávat taky nadpřirozeně. V 2. Korinským, a je to důležitý někdy, já jsem, když se asi často se zasmál sám nad sebou, jak neumím někdy a neuměl jsem hodně, když jsem byl mladší, rozdělovat mezi tady těmahle rolema. Takže když jsem se modlil, tak jsem říkal, Ježíši, děkuji ti za to, jak jsi to tady všechno stvořil. Pak jsem si uvědomil, že to nestvořil, že jsem si říkal, hej, nahoře si tam nějak přeberete, díky moc. Ale je důležitý v těch rolích umět se pohybovat. Apoštol Pavel, což je část Nového zákona, tak to byl následovník Ježíše Krista, který ho neviděl vlastním, který si ho nezažil, nebyl to jeho, jeden z nich jeho učedníků a napsal velkou část Nového zákona, tak to rozděluje v 2. Korinským v 13. kapitoli v 13. verši, v anglickém překladu tam je 14. verš, protože první verš tam je v anglickém překladu rozdělený, není to chyba. Tak tam píše tady tohle a specifikuje tam ty role v tom jeho rozloučení a říká tam milost Pána Ježíše Krista, Boží láska a společenství svatého Ducha se všemi vámi. A rozděluje tam ty jednotlivý role, když se loučí s tou církví v Korintu, do kterým psal a který pozbuzoval. A dává tam milost a spojuje s Ježíšem. Říká, Ježíš je ten, který vám přinesl milost. A byl tady. Láska od Boha Otce je ta, která ho poslala, která za váma stojí a bojuje za vás. A společenství Ducha svatého. Tohle je Bůh, který ho vám přeju do vašich životů. Tyhle tři složky, které jsou jedno. To společenství je neúplnej překlad a to slovo v řečtině, který je tam použitý, je kainonia. Doufám, že to neříkám blbě, jestli jo, tak se omlouvám, ale takhle to tam bylo napsané. Jo? Kainonia má trojvýznam a jsou to tři slova do jednoho, který popisujou
kým je a kým chce být Duch Svatý v našem životě. To první, ten první význam je sdílet se. Duch Svatý je ten, který se chce sdílet člověkem, mluvit společně o věcech. To je první význam. Dá se to udělat různýma způsobama. My si naházíme pár věcí, kterýma to je, ale u toho se úplně nezdržíme. Může to být modlitba. Což je takový rozhovor vyslaný, když jste úplně na začátku nějak tak ve víře, že tam někdo nahoře je a že prostě na to nějak zareaguje. Může to být čtení Bible, skrze který poznáváme to, kým Pán Bůh je, a jsou tam ty věci, u kterých se zasekáme a jdeme řešit Jonáše a velrybu. A další věci. Mojžíš a rozdělení moře. Chvály. Čas, kdy prostě zpíváme písničky. Hej? Ale najednou tam je něco jinýho v tom. Najednou to probudí nějaký emoce, které jsme neznali, neznáme. Skrz to všechno Duch Svatý mluví. Může to být můj speciální čas, může to být to, že se nechám někoho jiného pomodlit za mě a uvidím, co, jak ho Pán Bůh povede. A uvidím, jestli se trefí nebo netrefí. Můžete si vyzkoušet křesťanství, můžete si vyzkoušet křesťany, je to v pohodě. Nebo to je můj speciální čas. Každému z nás bude fungovat něco jiného. Pán Bůh je skvělý v tom, že je individuální, má individuální přístup. Já strašně rád, když jsem byl mladý, tak jsem trávil čas na inlinech s Pánem Bohem. Hej, v Biblii to na ní napsaný. Vemte si inliny a večer, až je všechno zasnuté, potom k vám Bůh promluví. Není to tam. Ale pro mě to byl jeden z nejbližších časů s Pánem Bohem. Dneska už nejezdím na inlinech, ale chodím na večerní procházky kolem 2.12. hodině večer. Taky bych vám to nedoporučil. Ale já si to strašně užívám. A je to něco, co je moje speciální. Někdo máte básně, skládáte písničky, někdo jste jenom v tichu. Nemám rád ticho, ale přeju vám to, aby si to užívali. Je to super. A já se to taky trošičku učím. A vím, že to může být super, ale potřebuji do toho vždycky dozrát. Jo? Potřebuji prostě extrovertní 3 měsíce a pak jsem ready na ticho. Ale není to jenom o těch věcech, skrze který můžeme slyšet Ducha Svatýho mluvit, ale je to o tom, že se učíme postupně rozpoznávat jeho hlas. Ten tón toho hlasu, jakým způsobem vlastně Pán Bůh mluví. A někdy se to v církvi používá a je to nadpřirozená věc a strašně těžko se to vysvětluje. A já když to vysvětluju člověku, který si to nikdy nezažil, tak to přirovnávám, jak kdyby se najednou ve vás objevilo nějaký druhý svědomí, který tam nějak prostě najednou z ničeho nic tak se ohlásí o něco a něco divného, nadpřirozeného, něco, co najednou máte pocit, že hele, já se znám a takhle nepřemýšlím, přinese do vašeho života a vy se pak rozhodujete, jestli to budete následovat nebo nebudete. A to je práce Ducha Svatého. Můžete si číst Bibli a najednou vám ten příběh o Davidovi, který žil kdysi dávno, je to nejosobnější, co jste slyšeli ve svém životě. A najednou víte, že to je pro vás a víte, co máte udělat. To je práce Ducha Svatého. Bez toho by Bible byla knížka informací jenom. Bez toho by modlitba byla rutina, kterou bychom si šli splnit. Ale spoustu z vás si zažilo, že se modlíte a najednou víte, za koho a za co se modlit konkrétně. Ale nemáte jak to vědět. Ale najednou se to tam prostě objevilo. To všechno je práce Ducha Svatého a mnohem víc. A my se učíme rozpoznávat jeho hlas. Když chodíme na návštěvy a s Lizy teďka chodíme víc za rodinama s dětma, protože už to je ta naše jako kdyby kategorie, kterou teďka máme. A přece jenom prostě člověk bez dětí se nepobaví s váma půl hodiny o tom, jak vyměňovat plinky a další důležité věci. Takže chodíme tam a někdy máme 5 dětí ve vedlejší místnosti. Každý z rodičů přesně ví po vteřině křiku, kdo tam jde do té místnosti. Protože každý z nás rozezná křik svého dítěte. Já vím, jak křičí Amy. Už vím, jak křičí Lily. 7 měsíců stačilo. Už se v tom vyznám. A když jsme na návštěvě, tak se už Slizy jenom na sebe koukneme. Jo, tak já půjdu. A prostě už se jenom Slizy komunikačně vyřešíme, kdo půjde a jdeme. Protože známe, nepotřebuji ani, aby Amy mluvila, stačí mi, aby plakala. Protože to je mimčo a zatím, nebo dítě teďka už, ale zatím to je furt ještě důležitá komunikace, kterou má. Když jdu do foaje, ne před druhou bohoslužbou, protože je tady narvaný, ale před první bohoslužbou, když je tady méně lidí o něco, informace důležitá pro introverty, tak když tak jdu, tak v tom foaje, v tom hluku poznám hlas své manželky.
a nemusí křičet. Protože jsem na něj zvyklý. Poznám dva jediný hlasy. Hlas své manželky a Michalův smích. Komunikace s Pánem Bohem je o tom, že se učíme rozeznávat jeho hlas. A je v pohodě, že se nám tam ohlásí něco a my si říkáme, já jsem schizofrenik. Je to tady, od toho se musí utíkat. A nebo si říkáme, to jsem si určitě vymyslel. Jo, síla myšlenek, prostě jsem si až moc sugeroval, prostě, že Bůh je reálný a teď to přišlo a to je prostě, to jsou všechno ty věci. A můžeme to odpálkovávat pryč, když jsme hodně duchovní, tak si řekneme, a není to ďábel? Křesťani se smějou. A máme různý výmluvy na to, proč by to neměl být Duch svatý. A potřebujeme si zažít a vyzkoušet, že to nebyl fake, že to byl Bůh a zažít si ty věci. Udělat ten krok, když se proto rozhodnu a po určité době ten hlas rozpoznám. A najednou, když si zažijete víc a víc věcí s Pánem Bohem, tak už přijde nějaký vedení a nemusí být ani brutálně nadpřirozený. A vy už víte, jasný, jdu se za ním modlit. A už nepotřebujete zpochybňovat sami sobě, jestli to byl Duch svatý nebo nebyl Duch svatý. Ale je v pohodě, a to je to, co chci víc vynout, je v pohodě pochybovat a učit se ten hlas rozpoznávat. O tom to je? Bez toho to nejde. Duch svatý a jeho hlas potěšuje. Duch svatý nás vede do toho a připomíná nám, kým jsme. Že patříme do Boží rodiny. A ne způsobem informace jenom, ale způsobem, že si to zažijeme, že najednou prostě máme jinou hodnotu. A je to divný. Ale prostě mě tolik nebolí, jak mě zazují ostatní lidi. Mě najednou tolik nevadí, co si o mě ostatní myslí. Protože já jsem najednou součástí rodiny, kde ta hodnota je tak silná, že mě to nebolí tak, jak předtím. A najednou to nechápeme. Duch svatý uzdravuje nadpřirozeně. Já jsem si zažil, pamatuju si, věci, kdy Duch svatý uzdravil mě poprvé v životě. Nadpřirozeně já jsem si říkal, hele, chtěl bych si to jednou zažít, takže si to logikou nemůžu vyvrátit. Takový ty migrény a tady tohle, že lidi přijdou s migrénou, se za někým modlit. Já nevím, to je prostě psychická migréna, to je taková blbost. Prostě jim to nakuká, prostě to se tam cítí pocitově dobře, najednou ta migréna odejde. Já jsem si potřeboval vyzkoušet Pána Boha nějakým nadpřirozeným způsobem. A Duch svatý mě to dal zažít. Měl jsem boulu, hrču tady na zádech 2 měsíce a během jedné modlitby to zmizelo pryč. A já jsem si říkal, a cítil jsem se provinile, že jsem Pána Boha, že jsem mu nevěřil vůbec. Tohle je první část toho, kým Duch svatý je a jak jedná. A tohle bude první výzva na konci, aby jsme poprosili v modlitbě jenom, ať si z informace můžeme jít do poznání. Aby jsme nevěděli jenom info, neposlouchali si další příběh někoho jiného, ale aby jsme Pánu Bohu dali výzvu, můžu si já tebe zažít nějakým nadpřirozeným způsobem. Na chválách, na modlitbě, na procházce, mě to jedno, ale já nechci věřit jenom informaci, protože to nejseš celý ty. Druhá věc, to, jak popisuje to slovo řecký, jak popisuje práci Ducha svatého, nebo to, kým je, tak je partnerství nebo spolupráce. To je to, kým Duch svatý je. Duch svatý s náma chce mluvit, chce slyšet, co si myslíme my a chce nám říkat, co si myslí on, jak se kouká na věci a chce s náma spolupracovat. Světe, div se, Pán Bůh zvolil strategii, kterou bychom možná my lidi nezvolili, ale v Bibli se píše, že my jsme světlo světa, město, který je nahoře, nemůže být skryto, že jsme světlem, že jsme ti, kteří mají šířit tu naději, že jsme ti, kteří mají nést Boží moc. Duch v nás, Duch svatý v nás způsobuje to, že se můžou dít zázraky skrze nás. Protože to není o tom, kým jsem já, ale je to o tom, kým je Bůh. A tohle je věc, kde se spousta z nás zasekne
A ne nakrátko, a já jsem tam byl taky zaseknutý, protože já jsem moc dobře věděl, proč si Bůh nemůže použít mě. A měl jsem spoustu výmluv. Duch svatý s náma chce spolupracovat. A chce, aby to bylo oboustranný. Jestli hrajete někdy někdo sport, já jsem hrál nejdelší, nebo sport, který jsem hrál nejdýl, tak byl florbal. A jednou v celém mým životě, kariéry, která už neexistuje dávno, se mně stalo, že jsem se sehrál s jedním klučinem natolik, že jsem se nemusel koukat, kde je, a nahrávali jsme si naslepo. Protože jsme spolu trénovali, ale zároveň jsme chodili do stejné třídy a hráli jsme spolu florbal v těláku. A protože jsme si natolik sedli z nějakého důvodu, že si pamatuju na jeden turnaj, kde nám říkali, hej, vy musíte už hrát jenom spolu a s nikým jiným, prostě nesmí vás rozhazovat. A my jsme prostě jenom o sobě věděli, to bylo všechno. A spolupracovali jsme dobře zase, ne od začátku, ale museli jsme si to vybudovat mezi sebou. Duch svatý s náma chce spolupracovat. A je v pohodě, že na začátku to bude vypadat, že nám nahraje a my říkáme, co? To bylo na mě? Pardon. Je to out, mají to oni. Je to v pohodě, že budeme dělat chyby na začátku. Ale Duch svatý počítá s tím, že nás povede do věcí a počítá s tím, že my budeme přinášet věci k němu, který řešíme my v našem životě. Duch svatý nechce pracovat tak, že sedni si na zadek a prosím, počkej tam, dokud si pro tebe nepřijdu a neotravuj mě. Díky moc. Terka Raufusová, když mě dávala zpětnou vazbu na tohle kázání a dostali jsme se k tomuhle bodu, tak říkala, jo, tohle jsem si přesně zažila a je to jeden z mých nejsilnějších zážitků s Pánem Bohem. Já jsem byla na jedné křesťanské akci a šla jsem kolem jedné holčiny, na kterou, když jsem se koukla, tak vypadala hodně špatně. Jakože smutná, jakože bylo vidět, že prostě všichni se tam užívají a ona je rozbitá z něčeho. A mě to prostě natolik mrzelo, že jsem prostě řekla, Bože, já potřebuju něco přijmout pro ňu. Tak mi tam pošli. Nebo někoho? A v ten moment najednou dostala biblický příběh, myšlenku, říkala, OK. Šla si sednout za tou holkou a začala jí to říkat a ona v ten moment začala plakat. A prostě to jenom potrefovala. Ty věci, které tam byly, ale nebyla to Terka, která tam přišla. A byl to Duch svatý, který byl v Terce. Nejsme to my, kteří uzdravujou, je to Bůh v nás. Duch svatý, který nám byl dán. Nejde ho zavřít do krabičky a naučit se to. Já si pamatuju svou první modlitbu za člověka za uzdravení. A pamatuju si, že tenkrát já jsem byl v takovým tradičnějším prostředí, co se týká duchovních darů, ale měl jsem kamaráda, který prostě měl obrovský povolání, nebo povolání, má takový velký povolání od Pána Boha a Pán Bůh si ho hodně nadpřirozeně používá. Já jsem s ním jel sloužit na Slovensko na týden. A byli jsme tam a mě se to předtím nikdy nestalo, já jsem o tom vždycky jenom slyšel. A byl jsem tam a najednou jsem měl pocit a někdy se tam vzalo tak někde vzadu nějaký druhý svědomí. Mě říká, za tohohle člověka se běž modlit, už si ani nepamatuju, co mu bylo. A já si říkám, to je blbost. Já říkám, tak jako já tam nepůjdu, to je divný. A najednou, a už se mi to nikdy potom nestalo, mě začaly hřát ruce a reálně jsem cítil fyzický teplo, tak jsem udělal to, že jsem šel za tím kamošem a říkám, hej, já nějak vnímám, že se mám jít modlit za toho člověka a plně prostě hřejou ruce. A nevím, co to je, je to ujetý. A on mě říká úplně v klidu, říká, jo, někdy to doprovází fyzické věci. Někdy u toho můžeme cítit i jako kdyby fyzicky přítomnost Ducha svatého. Říkám, OK, no tak běž se modlit. Tak jsem přišel za tím člověkem, už ani nevím, za co jsem se modlil a Bůh ho uzdravil. Už se mi to nikdy tak nestalo. Každý uzdravení bylo trošičku jiný. My nemůžeme svázat Ducha svatého a to, kým je, a naučit se tabulkově, kde, za co se máme, jak modlit, protože bychom ho nepotřebovali. Museli bychom být jenom dobře nabiflovaní a pak by to fungovalo. Ale Duch svatý je Bohem, který nás vede. Říká, pojď sem, já tě trošičku vezmu z logiky a trošku tě vezmu víc do důvěry. Zvládneš to? Zvládneš, že to víš, ti zahřeju ruce, kámo?
že to je dost jako úlet, ne? Zvládneš, když to tamhle ten kamoš potvrdí, že to jsem já, že to bys mohl. A kdyby mě tam neposlal, tak tam nejdu. Počítám, Duch Svatý počítá s tím, že my budeme přinášet svoje věci a on nám bude přinášet jeho. A neomezuje nás naší historii. Není to o tom, co jsem podělal nebo nepodělal, co jsem udělal ve svém životě, kde jsem jako v křesťanském životě Boha poslechnul nebo neposlechnul. Je to o tom, kým je Duch Svatý, ne kým jsem já. Bůh je ready si používat zlomený lidi, nedokonalý lidi. Nikdo z nás nemůže být dokonalý a každý je v té krabici, že ty nejseš dost. A o tom to není. Proto se nech použít mnou. Chci být Bohem, který ve své podstatě jde s tebou do partnerství a spolupráce. To je příchuť, kterou přináším. Třetí věc je hluboké přátelství. Je napsaný, že Duch Svatý zkoumá hlubiny jak našeho, tak Božího srdce. A to jsou momenty, které nejsou nejpříjemnější na celém světě. Protože to jsou věci typu traumata. Jsou to věci, kdy se dozvídáme o tom, kým vlastně jsme a není to nic příjemného. A bolí to. Můj pořád nejoblíbenější verš Bible je napsaný v přísloví 3. kapitole v 12. verši. A tam je napsaný, Bůh kárá, koho miluje, jako otec syna jehož má v oblibě. Když Duch Svatý napomíná, tak ve stejný moment dává východisko. Není to jenom kvůli tomu, aby mě řekl, že hele, kámo, ty to nezvládáš, ten svůj život. Ale ve stejný moment mě dá východisko a říká, takhle, když budeš se mnou, tak se z toho můžeš uzdravit. Já jsem byl klučina, když jsem byl mladý, tak jsem byl hodně namachrovaný a ego bylo moje druhý jméno. A byl jsem na jednom táboře, kde na konci toho celého kempu se dělala věc, že putoval hrnec, vy jste měli papír a tušku a anonymně, což je těžký, protože když máte anonymně, můžete někomu vpálit něco do obličeje, tak to jde jednoduše být tvrdej. A anonymně jste tam psali otázky, takže jste vždycky napsali jméno a za to otázku. Rozdali se ty papíry na základě těho jména a pak jste to před celým tím táborem, před všema těma dětskama prostě četli a řekli jste, tohle je pro mě a otázka je tohle a museli jste nad tím odpovědět. A jedna z těch otázek, která tam přistala mně, bylo, co děláš, když zrovna nemachruješ. A tenkrát jsem odpověděl pravdivě, ani jsem nevěděl, jak moc, a říkám, spím. A myslím si, že to bylo hodně trefený. A Pán Bůh hodně pracoval s mým egem. To, jak potřebuji slyšet pochvalu od lidí, to, kolik to pro mě znamená, to, jak moc je pro mě důležitý porážet lidi ve sportech, mít ten obdiv a všechno. A hodně s tím pracoval a já jsem si úplně říkal, ty vago, já už jsem úplně jako kdyby bez ega, to není možný. A měl jsem tam víc momentů vždycky, když to přišlo. Tady tenhle moment. OK? Můžeš to bojit o trošku hlouběji? Že furt jsme jenom na povrchu, kámo. Já s tebou řeším jenom podělaný sporty a to, jak nad tím přemýšlíš. To je všechno, co jsem zatím vyřešil. A měl jsem moment, kdy asi po 3/4 roce fungování v City Houseu, kdy jsem mluvil, tak mě Duch Svatý vzal trošku hlouby a jenom mě ukázal, jak přemýšlím nad kázáním. A říká mě, ty tam stojíš hluboko v srdci jenom kvůli tomu, abys měl uznání od lidí, od lidech na to, jaký máš tak se mnou. A furt si získáváš jenom hodnotu. A byl to moment, kdy jsem začal nesnášet pochvalu po kázání. Nevěděl jsem, jak to přijmout, protože jsem věděl, co v sobě mám. A když za mnou přišel člověk a říkal mě, hej, super kázání, to bylo skvělý, a předtím jsem úplně, že jo, to je super, děkuji, že to si z toho všiml. Tak najednou jsem byl člověk, který říká, jo, a měl jsem jednu větu, která byla moje obranná věta. A říkal jsem, děkuji moc, jsem za to rád, že si to Bůh použil. Tohle byla moje věta, kterou jsem to vždycky utnul. A často po kázání jsem dělal to, že jsem šel do City Kids za dětma. Aby jsem nemusel slyšet reakce lidí, protože mě to připomínalo, jak přemýšlím nad službou.
A že to, že stojím na stage, je jenom o mně. A jsem tam překážkou Pánu Bohu. A trvalo mě dlouho, a Duchu Svatýmu trvalo dlouho, než mě z toho vyvedl pryč. Já jsem se potřeboval se všema srovnávat. Znal jsem lajky, kolik má kdo lajku, jestli Verča nebo Michal Vinc. Teď o tom nevím, jak to je, mně to úplně jedno, ale to jsem byl já. A Duch Svatý mě učil žehnat Verči daleko víc a Michalovi v kázání. Život té doby kážou dobře. Pardon. Pán Bůh se mnou musel pracovat hodně do hloubky, aby jsem to změnil. A aby to nebylo o mně. Někdy ta hloubka toho, kým jsme a kdo jsme, je nepříjemná. Někdy tam je trauma z dětství. Stal se mně rozhovor a já vím, že to není o mně ty rozhovory. Já jsem si přišel, že moje empatie v nějakých rozhovorech, co si lidi řeší, je úplně nulová a že to je k ničemu. Protože Pán Bůh, pokud něco neudělá, tak se nic nestane. A měl jsem několik rozhovorů, kdy jsem prostě jenom se doptával, nebo jsem jenom čekal, jestli Pán Bůh něco udělá v tom člověku nebo ne. Měl jsem jeden rozhovor, kdy jsem se bavil s jednou holčinou a ona si během toho rozhovoru vzpomněla na traumata, o kterých nevěděla, že se jí staly v tom dětství. A najednou to všechno vyplovalo na povrch. A já jsem se naučil jenom jednu věc. Není to o mně. Není to o mně. Není to o mně. Je to Bůh v nás, je to Duch Svatý v nás, který může působit a chce působit skrze nás. Chce, aby jsem s ním byl spolupracovník, aby jsem byl spoluhráč. A chce mě vést hlouběji, když tu bude bolet. Duch Svatý s náma bude otevírat traumata, zranění. Bude otevírat závislosti. Bude otevírat znásilnění. Bude otevírat témata, o kterých jsme se snažili utíkat. Ne kvůli tomu, aby nám ukázal, že jsme špatní. Ale kvůli tomu, aby nás z toho uzdravil. Protože jiná cesta tam není. Cesta není útěk. A Duch Svatý a Bůh je natolik precizní a ví přesně, co v nás je. Duch Svatý zkoumá hlubiny našeho srdce. A přesně ví, jak to říct, kdy to přinést. A chce to přinést, aby jsme byli uzdraveni, ne aby jsme byli napomenutí na prvním místě. Tohle je přirozenost Ducha Svatýho. Tohle je to, kým je a co pro nás má. V Bibli je jedno označení, které bylo dané křesťanům, jak ve starém zákoně, tenkrát to nebyli křesťani, ale potom i v novém zákoně. A to je svatí. Když se to zmiňuje v souvislosti s lidma, tak se nejedná o charakterovou věc. My to máme spojený s tím, že někdo, kdo je svatý, tak je prostě bezchybný. To jsou takový ty svatí, který známe možná z katolické církve. Ono se to postupně tam úplně trošičku tak pokroutilo hodně a dalo se to, ta svatost se dala lidem, se dala svatost do charakteru. Bůh je svatý v charakteru, ale člověk a označení svatý v Biblii je vyznačení úplně pro něco jiného. Bylo to dané úplně každému, kdo následoval svým životem Boha. A to svatý znamenalo oddělený. To jediné, co potřebuji udělat, je si uvědomit, že se potřebuji oddělit pro Pána Boha. Že se potřebuji oddělit pro Ducha Svatýho. A jenom si říct, OK, můžeš, jestli chceš, abych si tě rád zažil, já si tě chci zažít. OK, jestli chceš, abych byl moc rád, kdyby si s ním mohl používat. Jestli je pravda, že nepotřebuješ můj dokonalost a stačí ti to, že jsem oddělený a počítám na to, že si mě můžeš použít, tak jsem ready. A vím, že to bolí, ale OK. Můžeš mluvit do každé oblasti mýho života, můžeš mluvit do dětství, můžeš mluvit pro to, co jsem udělal ostatním lidem, jak jsem vytíral, manipuloval, cokoliv. A můžeš mě do toho promluvit. Promluv do hloubky mýho srdce. Jsem oddělený pro tebe. Jsem oddělený proto, aby to, kým seš, se mohlo projevit v mým životě. V 1. Korinským 16. kapitoli v 19. verši je napsaný, nebo nevíte, že vaše tělo je svatyní svatého ducha, který je ve vás a kterého máte od Boha? A teď je tam důležitá otázka. Nevíte, že nejste sami svoji? To jste zapomněli, to jsme zapomněli na to, že tím, že jsem řekl Ježíši, že ho chci následovat, tak jsem mu řekl, mluv mě do mýho života.
mluv do toho, kým jsem, posílej mě tam, kam chceš ty a ukazuj mě, co je hluboko ve mně. A vždycky, když se setkáme s Bohem, nebo ta příchuť Boha je napsaná v Matouši 11. kapitoli v 28. verši, kde je napsaný, pojďte ke mně všichni upracovaní a obtěžkaní a já vám dám odpočinout. Někdy máme pocit, že následovat Boha celým svým životem je ta nejnáročnější věc na světě, protože nám vezme radost, vezme nám zábavné věci našeho života, budeme muset poslouchat přikázání, co máme dělat a našprtat se nějaký křesťanský zákony a prostě to bude nuda. Za mě je život s Bohem ten nejvíc dobrozdružnější život na světě. A já to miluju. A jsem rád za to, že můj mozek nedokáže plně poznat Pána Boha, protože pořád se budu moct posouvat. A doufám, že za měsíce nedozvím, že pořád kážu na myšleně. Ale je to možný. Chci nám dát jednoduchý výzvy nakonec. Ta první je pro ty z vás, který, když jsem mluvil o tom, o Duchu Svatým, že k nám promlouvá, že Bůh mluví k nám, že Duch Svatý je ten, který nás potěšuje, který nás napomíná, který nás vyučuje, že tak jste nevěděli o čem. A máte to tam jenom jako informaci. Někdy můžeme být zaseknutím tady na téhle bodě, můžeme být někdy zaseknutí logikou a prostě můžeme jenom dát Bohu výzvu jednoduchou. OK. Jestli seš nadpřirozený, tak já bych si tě rád zažil. Znám spoustu lidí, kteří dalo tady tuhle výzvu. Mě už nebaví o tobě slyšet jenom informace. Už mě nebaví slyšet další Včenzův nebo Michalův příběh. Já bych chtěl svůj s tebou. To, že mě miluješ, je pro mě na papíru. Mám to jako informaci, ale necítím to, že patřím do tvé rodiny, že mám hodnotu. Už jsem to slyšel tolikrát. Ale potřebuji, abys mě to dal do srdce. To, co chci udělat, se ti jenom oddělit. Čekám. Bývám nemocnej dost často za rok. Proč mě ani jednou neuzdravil? Čekám. Bible je napsaný, že kdo tluče, tomu bude otevřeno. Pán Bůh není automat na modlitbu, do kterého hodíme a on nám vyflusne to, co chceme, ale je Bohem, který má zlomený srdce a který pro nás má daleko víc, než si myslíme. A má pro nás i zážitky a je Bohem nadpřirozena. Možná jste zaseknutí v té druhé věci a v té druhé oblasti. Potřebuji být dost dobrý, aby si s ně použil. Vím, že si můžeš používat pastory, protože o tom slyším mluvit. Vím, že si můžeš používat lidi, kteří mají přečtenou celou Bibli, protože si to jenom myslím. Nemůžeš si mě použít, protože nejsem dost dobrý, nemůžeš si mě použít, protože nejsem dost dlouho křesťan. Nemůžeš si mě použít, protože jsem tady dneska poprvý. Nemůžeš si mě použít, protože jediný, co mě stačí, aby jsi odstoupil a oddělil se, aby jsi mě řekl, a uvědomili jsme si to, že to není o nás. Všichni jsme to podělali. Nikdo z nás není dokonalý a nikdy nebudem. A Duch Svatý říká, ale mě to neomezuje. Seš ready na to, až tě za někým pošlu? Nebo si to znovu jenom odůvodníš? To byla schizofrenie. To jsem si vymyslel. Věřím, že nám Duch Svatý bude dávat výzvy, pokud si o to řekneme. A bude nás posílat za lidi. Já jsem to zažil ve svém životě mockrát. Třetí věc, a možná jsme zaseknutí tady v tomhle, že nás prostě víme, že Duch Svatý nás vede na hloubku, která se nám nelíbí, do našeho zranění, do našich závislostí, s kterými bojujeme a nechceme to řešit, do našich traumat, které jsme si zažili z dětství, ve výchově nebo někým, co nám způsobil. A prostě ta věc, kterou jsme tenkrát zvládali nejlíp a není se čemu divit, byl útěk. A je to těžký. A někdy to není uzdravení na jeden večer. Někdy to je dlouhý období, kdy se z toho dostáváme, z těch věcí. Ale Boží srdce říká, nech
mě ti to připomenout. Nech mě ti to vzít a přepsat to. Nech mě do toho promluvit a vytáhnout tě z toho. Můj cíl není, aby jsem ti řekl, jak jsi špatný. Můj cíl je, abys byl uzdravený. Budu se modlit, a kdo chcete, tak můžete na tu modlitbu reagovat. Amen, nakonec. Ale to, do čeho vás chci pozbudit nejvíc možná, abyste neposlouchali to, co se tady modlím já, ale abyste prostě jednoduše, tak surově, jak to v sobě máte, dali jednu výzvu Pánu Bohu, kterou od něho potřebujete. Duchu svatý, já tě prosím za to, aby si nám ukazoval to, kým seš. Že nejseš jenom omezený logikou, ale že seš Bohem, který je nadpřirozený. Chci prosit za to, aby si nám dával uzdravení. Chci prosit za to, aby si lidem zrušili jejich závislosti během jedné modlitby, během jednoho momentu. Chci tě prosit za to, aby mohli zažít svobodu, která je nelogická. Chci prosit za uzdravení, který je nelogický, který nejde vysvětlit jinak, než že seš Bohem, který je nadpřirozený. Chci prosit za to, aby jsme si zažili, že seš Bohem, který je milujícím. Aby to přestalo být na papíru, ale aby to bylo něco, co si neseme v srdci. Aby to byla naše hodnota a ne informace, kterou následujeme. Děkuji ti za to, že seš Bohem, který touží po vztahu. Který si touží povídat, říkat nám to, kým jsme a připomínat nám to. Chci prosit za to, aby jsme zahodili jakoukoliv flash, která nám říká, že nejsme dost. Že nejsme dost dobří, že nejsme dost dlouho křesťani, že nerozumíme starému zákonu, že jsme udělali takový svinstva, které nikdo určitě neudělal. Děkuji za to, že nejseš omezený našima chybama a našima životama, které jsme podělali a budeme podělávat do nekonečna. Ale že to je o tom, jestli si tě dáváme. Děkuji za to, že jsi Bohem, který si nás chce používat, který si chce používat to, že jednoduše jsme a jsme odděleni a čekáme na tebe. Chci prosit za to, aby si spoustě lidem dával výzvy, aby si nás posílal se za lidma modlit, aby si nás posílal se modlit za uzdravení. Chci prosit za to, aby jsme si tě zažili, že aj nás si můžeš použít jako nadpřirozený. Protože to není o nás, ale je to o tobě, který seš v nás. Chci prosit za to, aby jsme ti nebránili, když nám budeš klepat na hloubku našeho srdce, když budeš připomínat to, co jsme udělali a podělali to, co jsme si zažili a prostě jednoduše to bolí a nic jiného tam není. Chci tě prosit za to, aby jsme tě tam nechali vejít a věděli, že tvoje srdce končí uzdravením. Chci tě prosit za to, aby si spoustě lidem uvolnil věci, uvolnil hodnotu, který je nanálepkoval jejich otec ve výchově, který jim nanálepkovali spolužáci ve třídě. Že jsou nechtění, že nejsou dost dobří a jenom nám zašeptej do srdce ne informací o tom, že nás miluješ, o tom, že jsme dostateční, že potřebuješ a chceš nás, ne náš výkon, ne naši dokonalou historii. Chci prosit za to, aby jsme byli lidma, který nenesou informace o tobě, který nemají jenom logiku, ale který nesou živýho Boha, který je nadpřirozený. Amen.